Prepare yourselves. The bells have tolled. Shelter your weak, your young, and your old. Each of you shall pay the final sum. Cry for mercy! The reckoning has come! Takže lidi, tady Artemis a já vás zdravím další videa. Jsem zpět po menší dovolené a velice se omlouvám za momentální nedostatek videí na kanále. Dnes představím jenom velice krátké video, ve kterém si ukážeme novinky roku 2018 v rámci svátku Hallows End. Také si povíme některé základní údaje o tomto svátku. Bude poněkud kratší kvůli tomu, že toho opravdu není mnoho nového. Pro úvod, Hallows End je říjnový svátek Vovka s tématikou Halloweenu a zlověstné, ale zároveň radostné podzimní atmosféry plné vyřezávaných dýní, kostýmů, masek a hořících svíček. Svátek probíhá od 18.10. až do 1.11., kdy končí v 11 dopoledne. Novinky jsou konkrétně dvě. Jednou z nich je, že Headless Horseman nyní dropuje předměty item levelu až 335. Na zabití bose své postavy můžete přihlásit přes Dungeon Finder už od levelu 20. Samotný boss dropuje různé prstinky a halloweenské sladkosti. Díky tomu, že se přihlásíte přes Dungeon Finder, je možno jedenkrát denně obdržet předmět Loot Filled Pumpkin. Z této nádoby je možno vylootovat některé z halloweenských věcí, jako jsou tricky treaty, masky, meč nebo helma Headless Horsemana, také časově omezené létající koště, které vám zmizí po ukončení Hallows Endu, Battle Peta Sinister Squashling, dýňovou helmu a ten nejvzácnější a nejvyhledávanější předmět ze všech, The Horseman's Reigns, nemrtvý kůň Headless Horsemana, který slouží jako pozemní nebo létající mount. Menší upozornění, na postavách pod level 100 není možné obdržet tohoto mounta, jelikož dostáváte nádobu Loot Stuffed Pumpkin, která ho neobsahuje. Další novinkou je hračka Headless Horseman's Hearthstone. Stojí 150 tricky treatů a funguje jako Hearthstone se speciálním efektem. Při kásnění tohoto Hearthstoneu totiž kolem vaší postavy začnou hořet ohně, létat netopíři a na hlavu dostanete dýňovou helmu. Jednou pozoruhodností je fakt, že v hlavních městech BFA, Dazar Alor a Boralus je na PTR možno vidět halloweenské dekorace. Na live verzi hry zatím nejsou a PTR momentálně jede na verzi 8.1, což by mohlo teoreticky znamenat, že patch 8.1 vyjde ještě před koncem Hallows Endu. Toto je jenom spekulace. Hallows End se odhrává všude po krčmách světa, ale hlavním městem svátku je pro hordu nádvoří nad městem Undercity a pro alianci před branami města Stormwind. Důležitý tip a upozornění, které vám podám v tomto videu, je fakt, že po události bitvy o Lordaeron není nadále možno zavítat do hlavního města Hallows Endu pro hordu, jelikož Undercity je v ruinách a to stejné platí o Brillu, který byl z mapy odstraněn. Naštěstí je možno zajít do Tyrisfal Glades, kde si můžete promluvit se Zidormi, která pro vás přepne zónu na její verzi před začátkem BFA. Takto budete moci zavítat do Brillu a také na nádvoří, kde si můžete kupovat Hallows Endovské předměty. Toto je dle mého designové přehlednutí ze strany Blizzardu, jelikož ve hře nikde najdete informaci o tom, že pro přístup k těmto věcem v průběhu Hallows Endu musíte k tomuto NPC zavítat. Není to dle mého vůbec intuitivní, výrazně se to dotýká mého nejblížnějšího svátku a už teď si myslím, že je nad Undercity o dost méně lidí a myslím, že je to právě díky nedostatku komunikace ohledně této změny. Dalšími důležitými místy tohoto svátku jsou tedy pro hordu vesnice Brill po přepnutí na starou verzi zóny, nebo také Razor Hill v Durotaru a taky Blood Village v Mulgore. Pro alianci zase Goldshire v Elwyn Forestu a Karanos v Dunmoru. Pro alianci platí to stejné jako pro hordu se zapáleným Teldrasilem, který je absolutně nepřístupný. Pro přístup k Teldrasilu a tedy vesničce Dolanar, kde také Headless Horseman létá, si musíte opět promluvit se Zidormi v Darkshore. Mé doporučení je takové, že nejlepšími vesnicemi pro hašení ohňů jsou nyní pro hordu Razor Hill nebo Blood Village a pro alianci Goldshire. Na těchto místech je totiž z mé zkušenosti pravděpodobnější potkat větší počet hráčů právě díky změnám Teldrasilu a Undercity. To je opravdu vše pro toto video. Bylo o něco delší, než jsem plánoval, ale doufám, že to příliš nevadí. Pokud hledáte plný a podrobný rozbor svátku Hallows End, jste na tom správném místě, jelikož ho můžete nalézt právě na mém kanále. Odkaz na toto video naleznete dole v popisu nebo v připnutém komentáři. Je skvělé být zpět, moc vám děkuji za zhlédnutí a běžte si užít Hallows End, dle mého nejlepší svátek této hry. Obrovsky vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa, pokud se vám líbilo, prosím dejte mu like, pokud se vám nelíbilo, dejte mu dislike. Pokud máte nějaké názory na má videa, jak pozitivní, tak negativní, prosím zanechte mi je v sekci komentářů. A pokud se toužíte co nejdříve dozvědět o nových videích, dejte mi odběr. Do dalšího videa, ahoj!